Takže jak bylo řečeno, jmenuji se Václav Pexner, jsem z Alternativy z Doha a my jsme dneska už jeden z více spolků, který, nebo iniciativ, který prosazují určité změny, pokud jde o vliv občanů na rozpočtování, především na té nejnižší úrovni, to znamená v obcích a městech, ale mnoho těch věcí se týká těch záležitostí všeobecně. Jelikož jsme tady v takovém domácím prostředí, a zvlášť pokud jde o počet účastníků, tak se nebudu nějak zlobit, když někdo bude mít nějaký názor nebo námítku nebo návrh, tak aby mě klidně skočil do řeči. Myslím, že to nebude ničemu vadit. Podtitul toho mého je, kdy pomůže participativní rozpočtování. Já jsem se tedy rozhodl, že nejdříve promluvím o tom trošku obecněji, to, co se týká té záležitosti celkově, nejen té nejnižší úrovně obcí. Za prvé, jak vlastně ty rozpočty u nás máme rozvrženy. Tak na té nejvyšší je státní rozpočet a rozpočtového úrovni, pak jsou rozpočty regionálních rad, pro nás poměrně nová instituce, která je mezi státním rozpočtem a samosprávnými územními celky, tedy kraji a obci. A ty veřejné rozpočty fakticky končí na úrovni krajů a obcí. Končí na úrovni spíš obcí tady v Praze, městských částí. Já nejdříve, než se dostanu krátce k tomu participativnímu rozpočtování, protože předpokládám, že skoro pro nikoho z vás to nebude nějak úplně nové, to participativní rozpočtování, tak bych chtěl udělat takový přehled toho, jak vlastně občani mají možnost se podílet na rozpočtování obecně ve veřejné správě. Především dnešní stav je takový, že řekneme, nebude ani setina promile občanů, kteří se nějak podílejí na tom procesu rozpočtování. Nicméně není to tak, že všechno je na těch úřednicích a orgánech, které zpracovávají a nakonec schvalují ty rozpočty. Sám mám osobní zkušenosti s tím, že i na té úrovni například státního rozpočtu je možné, aby se názor občana prosadil. A to svým způsobem prostřednictvím, že se obrátí na někoho z těch lidí, kteří mohou tento proces nějak ovlivnit, volení zástupci, a nebo ti, kteří ty rozpočty připravují, to jsou příslušné útvary úřadu zajišťujícího tu přípravu rozpočtu a subjekty, jejichž hospodaření aspoň částečně napojeno na ten příslušný rozpočet. Protože například všechny příspěvkové organizace samozřejmě jsou účastníky toho rozpočtování, minimálně tím, že v určité době zpracovávají návrh toho, co by vlastně potřebovali a chtěli. Čili i tam je možné ovlivnit tuhletu věc. A nebo ta druhá varianta je, že ten člověk se na to může podílet přímo, a to buď osobně, jakože se nějakým způsobem zapojí do toho procesu, buď jako příslušný funkcionář, nebo jako, řekněme, člen toho orgánu, který o věci rozhoduje, a nebo jako člen nějaké skupiny, prostřednictvím níž bude prosazovat své názory. A to může být celý územní celek, kde prosadí nějaký návrh, který potom ten územní celek bude prosazovat pro třeba státní rozpočet. A ostatní tady máte vyjmenování. Účast toho konkrétního občana teda může být rozhodovací, pokud je členem orgánu, který rozhoduje, nebo může být iniciativní, to znamená, že může předložit nějaký návrh osobně nebo prostřednictvím někoho, nebo jako člen skupiny, anebo může být konzultativní či doporučující, to znamená, že se může vyjádřit nějakým předneseným návrhům a zase buď osobně nebo prostřednictvím nějaké skupiny. Pokud jde o kraje a obce, tak jednak se rozpočtování tam řídí společným zákonem a jednak je potřeba si uvědomit ty časové souvislosti.
já se k tomu vrátím. Příprava rozpočtu ale začíná na ten další rok, obvykle už prvním pololetí běžného roku. V malých obcích ale často až později, třeba až začátkem druhého pololetí nebo dokonce až po prázdninách. Ten územní samosprávný celek může ve svých pravidlech stanovit i možnosti účasti občanů na přípravě rozpočtu. To se nakonec potom týká i té části participativního rozpočtu. Bez takových pravidel, bez takové schválené možnosti toho občané příliš mnoho nezařídí. I kdyby tam však nic takového nebylo, tak mohou občané přednášet své návrhy, jak jednotlivě, tak kolektivně, například formou petice. U petice je vám známo, že petiční zákon stanovuje povinnost na petici reagovat, což ve všech ostatních přednesených návrzích není víceméně nikde zakotveno, kromě, řekněme, nějaké správní slušnosti. No a pokud může také předložit své návrhy buď někomu, kdo na tom rozpočtu dělá, nebo přímo členům zastupitelstva správného územního celku. Je podstatné si uvědomit, že všechny takové návrhy nemusí být přijaty. Nemusí být při jednáních o rozpočtech vůbec předloženy. A to ani v těch přípravných etapách, ani při vlastním jednání, řekněme, příslušném zastupitelstvu. A kromě tedy těch petic, o co už jsem mluvil, nemusí ani ten člověk se dovědět, jakým způsobem se s jeho návrhem zachází. No a teď se dostávám k té časové souvislosti z jiného hlediska. Současné zákony, zákon tedy o rozpočtování územních samosprávných celcích, stanovuje právo občanů se k rozpočtu vyjadřovat. A mohou své názory, všechny návrhy, kritiku a tak dále, ve stanovené lhůtě uplatnit. A ta lhůta je 15 dnů před projednáním. Nebo to mohou udělat ve všech případech, a je to jediný případ, kdy ze zákona občanům vyplývá takové právo se přímo zúčastnit jednání k tomu konkrétnímu bodu a dostat tam slovo povinně, na projednávání toho rozpočtu. Způsob zase není obecně stanoven. Oni můžou se ke všemu vyjádřit, oni mohou všechno prostě a dobře navrhnout, ale zastupitelstvo nic nemusí. To znamená, že, a stává se to poměrně často, že k jejich názorům prostě a dobře nepřihlídne a jedná o té věci dál, jako by nebylo nic předneseno. Občané taky mají právo nahlížet do rozpočtu i při jeho pozdějších úpravách a také do závěrečných účtů. A to i dálkovým přístupem počítačově. U toho dálkového přístupu je vlastně stanoveno, že ten rozpočet tam musí být zveřejněn tak, jak má být schválen, nebo jak pak byl schválen. Ale pokud jde o to nahlížení do rozpočtu nebo vývěsky, kde má být také vyvěšen, tak tam už nemusí být v celém tom rozsahu. Čili podstatný pro možné ovlivnění rozpočtování rozpočtu je čas. Jestliže je 15 dnů před schválením toho zákona, vy ještě se tam dostanete se svými návrhy, řekněme, méně než 15 dnů, anebo na tom zastupitelstvu, tak je vlastně skoro vždycky už pozdě a vypadá to jako obtěžování občanů v této fázi. Dost často se stává, že na těch zastupitelstvích je přímo určitá nevraživost, především těch, kteří ty rozpočty předkládají, protože jim vlastně takovéhle pojetí a připomínky a nové návrhy nabourávají rozpočet. Častými argumenty, s kterými se setkáváme, proč nejde přijmout nějaký byť i rozumný návrh, je, že tenhle ten návrh zároveň neřeší, které návrhy z toho vyváženého rozpočtu vypustit, a tudíž, že už nejsou volné peníze, které by ho zajišťovaly. Ten občan obvykle už ale nemá možnost prostě udělat ten globální úsudek o tom stavu rozpočtu a tak dále. Proto já tady chci zdůraznit tu jednu velmi důležitou věc. Chystávají se prosadit nějaký návrh, je třeba začít včas.
To včas podle mého názoru znamená, že to je v době, kdy se na rozpočtu začne pracovat, pokud takový návrh je tedy k dispozici, když vznikne až někdy týden před schválením rozpočtu, tak to nejde. Ale pokud má nějaká skupina, nějaký občan, nějaký návrh rozpočtu, tak je potřeba o tom začít jednat s těmi, kteří to mohou ovlivnit už v té fázi té prvotní přípravy. To znamená nejlépe první pololetí toho předcházejícího roku. Ukazuje se, že mnohé rozumné návrhy, ať ty pracovníci, kteří připravují ten rozpočet jako zaměstnanci, nebo ti funkcionáři, kteří za to odpovídají a předkládají to a potom o tom hlasují, mají tendenci v téhleté době daleko, řekněme, rozumněji uvažovat o možných návrzích, než když jsou ty dávky předloženy prostě potom do toho hotového rozpočtu. No, teď se chci jenom chvilku věnovat i jiným způsobům toho rozpočtování, ovlivnění rozpočtování, než je participativní rozpočet. U nás Forum 50 na 50 a další organizace prosazují tzv. Komunitní rozpočtování. Je to teda metoda, která vlastně nemá přímo vést k rozhodování o rozpočtu, ale má pomoci určit, jaká vlastně má být, jaké mají být, jak vyvážené mají být jednotlivé části rozpočtu. To znamená, že při tom komunitním rozhodování se předloží určité cíle toho debatování o těch rozpočtech, dělá se to prostřednictvím nějaké ankety nebo něco takového, kde se vlastně těm občanům předkládá předpokládaná skladba rozpočtu anebo jeho části, o které se má rozhodovat, a chce se jejich názor na to, kde by případně, jaký by měl být počet, podíl částek pro jednotlivé skupiny, případně položky rozpočtu, a to pak zpracovatelé využijí jako poradní stanovisko občanů, samozřejmě podle toho, jak je nastaven celý ten proces a časový plán i s určitou mírou závaznosti. Protože když se někde rozhodne pro to komunitní plánování, tak se také může rozhodnout, že například, jestliže se k určité, řekněme, té sociální a konkrétní sociální, například zřízení azylového domu nebo něco takového, vyjádří dostatečný počet občanů, tak se může dopředu zavázat, že to prostě bude v tom případě už akceptovat v tom rozpočtu, který se bude potom zpracovat. Čili v tomhletom případě zase vidíte, že tenhle ten proces komunitního rozpočtování je proces, který by měl spíš probíhat v přípravě před tím, než se začne rozpočet konkrétně opravdu zpracovávat, než jako potom nějaká věc. Velmi oblíbená věc, kterou obce pokládají za velký úspěch, takový především informační oblasti, je rozklikávací rozpočet. Rozklikávací rozpočet znamená, že rozpočet je poskytnut v nějaké počítačové formě, počítačového souboru, a že nad tím je nějaké programové vybavení, ať už v rámci internetu nebo jinak, které umožňuje, aby uživatel, občan se v tomhletom rozpočtu pohyboval a aby v tomhletom případě se dostal vlastně na informaci, kterou o tom rozpočtu konkrétně on chce. Protože obecně v té papírové formě to dost často není tak úplně jednoduché. Samozřejmě v tomhletom případě záleží na tom, na co se člověk ptá, jak se v tom také orientuje a tak dále. Některé ty věci jsou velmi návodné, takže i určité typy otázek jsou vlastně předformulovány, aby člověk tohleto mohl ovlivnit. Sami ale vidíte, že je to informační prostředek, nikoli prostředek, který by umožnil to nějaké to zpracování rozpočtu uplatit nějaké názory nebo návrhy přímo v rámci toho rozklikávacího rozpočtu. Je to samozřejmě pomůcka k tomu, aby to šlo. Už se stalo, že v některých případech tenhle ten rozklikávací rozpočet
byl použit i pro návrh rozpočtu. To znamená, že občani vlastně těch 15 dnů, anebo dokonce i víc před rozhodováním o rozpočtu, už ho měli k dispozici pomocí tadyhle toho programového prostředku a ta jejich informace o tom prostě byla cílevědoměji podle jejich zájmu zaměřena na to, aby tu odpověď dostali. No a tím se teď dostávám participativnímu rozpočtování. Nevím, jestli Tomáš náhodou není větší expert než já na tuhletu oblast, nicméně tady jsem napsal tak hustě, protože si myslím, že spoustu těch věcí o té záležitosti většinou asi budete vědět, čeho se to týká. Tak za prvé, vychází se předpokladu, že jak zastupitelstvo, tak občané by měli mít společný zájem na tom, aby ten rozpočet financování řízení městské části co nejlépe sloužilo občanům a také by podle těch našich ideologií o právě té lokalizaci a aktivizaci, participaci a jiných věcí mělo to být tak, aby občané se s tím mohli co nejvíc nejen ztotožnit, ale také se přímo podílet na zpracování toho rozpočtu. Je potřeba hned říct, že v žádném případě není nějakou náhradou zpracování rozpočtu odbornými útvary a schvalování zastupitelstvem, ale že je to doplňkovým prostředkem, který prostě umožňuje občanům, zapsaným spolkům, občanským iniciativám, neziskovým organizacím, ale podnikatelským subjektům, že mohou ovlivnit stanovenou část rozpočtu. Co je vlastně předmětem té možnosti občanů podílet se na participativním rozpočtu, může být neomezeno dopředu, ale obvykle je, že se to při schválení zavedení toho participativního rozpočtu stává součástí toho rozhodnutí o tom, o čem vlastně bude to participativní rozpočtování konkrétně pro ten daný rozpočet, o kterém se mluví. Čili metoda vyžaduje, ještě jednou to zopakuju, schválení příslušným zastupitelstvem. Přitom je vhodné určit, jestli bude použita pro řešení konkrétních problémů místa. Velmi často, a zvláště v té Jižní Americe, odkud to k nám přišlo, je snaha řešit tam problémy, na kterých to tradiční rozhodování příslušnými zastupitelství myslí poněkud méně v zajetých kolejích. To znamená například vyloučené skupiny, řekněme, na které se v těch rozpočtech myslí míň, sociální oblasti, kulturní oblasti a podobně. Ty tradičně vyřazené skupiny obyvatel, genderová rovnost, účast mládeže na správě, řešení bydlení, včetně bezdomovectví, to jsou věci, kde je to nejčastěji předmětem toho, kde zastupitelstvo po dohodě s těmi aktivisty, kteří jsou to zajímaví, prostě vyčlení ten prostor a má zájem, aby se občané k tomu vyjádřili. Takže součástí je tedy vyčlenění konkrétní části rozpočtu z hlediska jako toho vnitřního obsahu věcného, anebo oblasti, kde mohou být poskytnuty v uvozovkách občanů, aby rozhodli nebo se podíleli na rozhodování a o konkrétním určení vydávaných peněz. Ten proces by ideálně měl probíhat s takovou vedoucí režií občanů a občanských aktivit, ale vůbec to není možné bez spolupráce s aparátem a toho těch úřadů, který se to týká, a s představiteli tedy toho magistrátu nebo úřadu obce a tak dále. Už to prostě začíná tím, že musí být rozhodnutí o tom, že ten participativní rozpočet se vůbec zavede. A jak vlastně se zavede. Těch metod je celá řada, od toho, že
participativní rozpočtování se používá podobně jako například to komunitní plánování, jenom k vyčlenění, řekněme, váhy určitých oblastí nebo zvýraznění některých oblastí a chtějí znát ty, kteří rozhodují názor občanů na tu věc, až po to, že se vyčlení konkrétní částky peněz, které vlastně se dají těm občanům k dispozici, aby o nich rozhodli. Tyhle ty částky peněz jsou buď schváleny dopředu, nebo jsou schváleny dopředu formou nějaké zásady. Důležité je, že u toho participativního rozpočtování by mělo být zajištěno, že pokud to zastupitelstvo ho schválí, tu metodiku a postup, tak by zároveň měla být závazná i pro něj a mělo by to znamenat i závazek, že podle toho potom bude pokračovat. Tak, základní formou pak by mělo být jednání občanů, jejich setkávání a jednání. A to podle těch jednotlivých, řekněme, zájmů, lokalit, zájmových nebo sociálních skupin. Doplňkovými formami pak jsou nějaké zjišťování návrhu názoru postojů, které vyústí v to rozhodování. Není-li nějaká závažná překážka, tak by potom tedy to zastupitelstvo mělo schválit to, co se při tom jednání občanů vlastně schválilo. A to bez nějakých dalších úprav, když ním nejsou žádné zvláštní důvody. Metoda se vždycky přizpůsobuje místním politickým, hospodářským a sociálním podmínkám a potřebám. Takže teď se vracíme k tomu, co je vlastně podmínkou úspěšnosti toho. Tak především je to ta politická vůle, podpora zastupitelstva a samozřejmě také vůle, řekněme, příslušných pracovníků toho úřadu. No ale ještě důležitější je zájem a aktivita občanů. Jestliže nejsou ty občany, tak to zastupitelstvo nebo ten úřad, když vyjde vstříc a je to jakoby zhora a není tam ta odezva zdola, nemůže to mít prostě aktivní výsledek. Důležité také je, aby organizátoři toho postupu byli do určité míry neutrální, to znamená, aby nebyli úplně spojeni s jednotlivými návrhy, které jsou v rámci toho participativního rozpočtování navrhovány. Jestliže se například vyžaduje azylový dům, třeba jako návrh, co se má udělat s rozpočtem, tak asi není dobře, když celý ten proces organizuje člověk, který je favoritem, zastáncem a prostě organizátorem tohoto návrhu. Čili určitý odstup i těch organizátorů a jednání o té věci by mělo mít určitou nezávislost. Pak samozřejmě záleží na tom, jestli se dobře stanoví ty směry návrhu. Nezanedbatelná částka. Příklad z Bratislavy. Bratislava město už asi před 4 lety zavedla participativní rozpočet a v prvním roce na to vyčlenili 15 000 euro. Těch 15 000 euro byla velmi malá částka, ale přesto ten projekt tam byl tehdy úspěšný a za těch 15 000 euro podpořili dokonce 4 projekty tehdy. Ale tam vycházelo se z toho, že zastupitelstvo odsouhlasilo po dohodě s těmi občanskými aktivisty, kteří to prosazovali, že půjde jen o projekty, na které město poskytne příspěvek nebo je bude financovat, ale ti aktivisté, ti navrhovatelé zajistí realizaci těch projektů. Obvyklejší a myslím si, že z hlediska tohoto i správnější je, to, co je také běžnější, že jestliže se vybere nějaký projekt a je tedy těmi občany vyjednán, aby byl uznán jako výsledek participativního rozpočtování, takže se potom stává součástí toho městského rozpočtu, včetně jeho zajištění, to znamená, dostane to potom úřad jako jeden projekt, který má udělat výběrové řízení, nebo prostě svými lidmi, nebo podle té konkrétní situace ho vyřešit. Přičemž ti občané tam mohou být pomocní tomu
ale nejsou už to ti, kteří prostě organizují realizaci toho projektu výhradně. Mohou být pomoci. No, důležité je samozřejmě ještě také to vyjednávání. Obyčejně proces z hlediska toho stanovení projektu končí tím, že se musí rozhodovat, jestliže například do nějakého finále po několika kolech vyjednávání se dostane 15 projektů a vyčleněno je například 2 miliony finančních jednotek, korun například, tak se musí rozhodnout, který z těch 15 projektů má být realizován. To participativní rozpočtování pokládá za základní metodu vyjednávání. Tvrdí se celkem velmi oprávněně, že nejlepší je, jestliže se jednáním dosáhne toho rozhodnutí. To znamená, že ti představitelé těch projektů vzájemně uznají určité priority, určitou významnost a na základě toho se vlastně dohodne na jednání občanů, kde zase je dobře, aby jich nebylo třeba v městské části, kde žije 100 000 lidí 50, ale aby pokud možno bylo aspoň ve stovkách, které v tom rozhodují, aby se vyjednávání dostalo k tomu. Samozřejmě nouzové řešení, ale také dobré, je hlasování. Hlasování může být buď na těch shromážděních, to je nejlepší, anebo i s využitím třeba internetu a podobně, anebo kombinací těchto metod. Zase se vrátím k té Bratislavě, tam oni mají takový zvyk, že ten, kdo chodí na ty shromáždění, zúčastní se těch jednání, vyjadřuje se k tomu a je na místě, slyší celou argumentaci, tak jeho hlas má 4x větší váhu, než hlas, který se získá jenom z internetu, když se potom dělá to sčítání. No a já už jsem na konci asi, konec prezentace, to je vše. Takže já děkuji za inspirativní představení, myslím, nejen participativního rozpočtu, ale i těch možností, které mají občané dneska, což je důležité si říct.